Čus, jsem Švrýka a dnes do Švrýku po, dvou, třech měsících. A u další zase z našeho pokračování z našeho bar bloku s Maky. Čusík. Jako ne, že ne, je pravda, že jsme teda minulý díl měli asi tak před dvouma, možná třeba měsícema. Nebyla to plánovaná ta odmlka, to se omlouváme, ale prostě, ne, dobře, já to řeknu, my jsme se na to zapomněli, no. My? No, ano, samozřejmě, jak jinak. Počkej, co to máš za dřevo, co to je? Ne, to je ten. To není dřevo, to je pro včeličky. Ale to je blbý, já to musím rozbít. No, nic jiného ti nezbývá. Můžeš to náhodou rozbít nějakým silktačem, my furt nemáme silktač, co? Ne, nemám, jsem zbláznil, ne? Ježišmarja. Už není. Super, nic jsi z toho nedostala, no. Tak či tak, dneska lidi, konečně po dvou měsících, já budu říkat, že to jsou dva, já nevím konkrétní počet, ale to je jedno. Dneska budeme konečně dělat tu mob trapku, kterou jsme slibovali už jakou dobu před dlouhou dobou, no chápem se. Já už jsem si tam teda předpřipravil Maky. Ježišmarja, no. Vole, tady vlkodlak! Maky! Bože! Vlkodlak! Ježiš, co se to tam spavnulo, vole, tady vlkodlak, kurňa, nemám meč, ale! Máš meč? Maky! No, zap to, dobrý, ještě tady jsou dva čokolové. Dělej, zabije, dělej, sekérkou to moc nedám. Ty, OK, to jsem nevím, nečekal. Nevím, ale že tady může být. Já taky nevím, protože tím, jak tady máme ty mody, že jo? Tak automaticky se tady prostě spavnou nějaký prostě příšery, který... Je tam světlo! No musím, to je šílený. Počkej, já vlastně meč mám, aha, dobrý, no tak Maky mě aspoň zachránila. OK, a získal jsem z něho nějaký Wildenhorn, který se dropuje z Wilderpack Hunters, nevím, úplně nějaká kravina. No, tak či tak, dneska teda budeme teda samozřejmě dělat teda tu mob trapku, která už se tady pomalu jistě začíná teda dělat. Maky, instantně jdeme chrápat. Jdeme chrápat, nebo až bude možnost, tak se jdeme rychle hnout, protože jsou tady už, jo? Už tady... Já nevím. Dobře, jdeme se hnout. Čau, hoši, dobrý den. Dobře. Vyber si, je mimino! Jak jakože, jenom když bude noc, ok, tak počkej, kdy uděláme jedna. Jak ti mohlo napadnout, že chci spát přes den, to nefunguje jako v lidském světě. Tak nevadí, time set night, dobrý demech, vypadnite moje postel. Tak, lehnul jsem si a už hezky spinkáme, nádhera. Dobrý, takže ty jsme teda nějak pořešili, ty, jak tady už tady na nás hezky chtěli zase lítat, tak to jsem rád, že... Měl jsem zůstat, ale dobře. Dneska se prostě do toho vrnem, je to prej můj úkol, takže já už to úplně vidím, že Makina to tam bude jenom neustále dneska teda jenom ničit zase ten jeden blok a bude tam sbírat Ježiši, pro mě bloky. Co to je? Co to je? To je žába! Dělej, chytni to! Jestli žábu. No, jak jakože nemáš? Leno. Tak já nevím, tady nějaký čokl, tak to čokla zabij, už máme prosím tě dva čokly, ne? To stačí. Ne, tohle nemyslím, tam, dík, máme dva čokly, když má dva ti stačí, třetího nepít nemusíš, takže prosím tě, dej sem to lano. Chlapče, dej mi lano. Tak, kde je ta žába? Kde je ta žába? Tady žába, vám chce zdrhnout, hele, fakt že jo, hele. Dobrý, mám žábu, kam jí dáme, prosím tě, kam jí chceš udat? Máme hlavně, absolutně nevím. Tady vzadu máme jakože prostor pro cokoliv, ale nemá tady vodu, takže to tady budeme muset jako udělat. Čože chodí, to nebe. Ale přeskočí to. No já nevím. Ale tak budeme se o to postarej, tady máš 18, prosím tě, fenců, na, vezmi si to 18 fenců a hezký si stav, já jdu stavit hezký mob trapku. Já potřebuju bloky. No, to není můj problém. No, takže lidi, dneska budeme dělat toto a já jsem doufám, že jste rádi, že tady máte další pokračování z naší takovýhle divný, podivný, módový série, kde prostě teď děláme největší kraviny a vůbec to nedává logiku. Takže pokud se vám lidi bude samozřejmě videjko líbit, budu se rád, když hodíte like jako vždycky, mrkněte se, když tak samozřejmě na náš merch, co máte v popisku videjka, anebo se když tak můžete mrknout i samozřejmě na můj Instagram a hodit mi tam follow, že jo, klasika. Maky, nějaký ty bloky, vím, že teda, my jsme se tady s Makinou teda mluvili, že tady ta čestka je plná úplně takových divných bloků, který vlastně nikdo vlastně nechce, nebo ani jeden z nás je vlastně nechce, takže jo, já mu můžu jako využít na stavbu, takže pojďme se od toho vrhnout. Já jsem si vynašel takový menší tutoriálek, kde v podstatě budu stavět takovou klasickou mob trapku, kde musíte tady toto vykopat 22 bloků nahoru a pak tam uděláte plošinu, kde se prostě mobky budou spavnovat a budou automaticky padat v
furt neustále tady do této rokliny, co tady bude. A vlastně potom budete jenom sbírat ty věci a budete happy. No, já si to tady teda samozřejmě musím nějak teda urovnit, protože no moc to jako zatím hezky teda nevypadá, takže no super, dva bloky mi spadly, no tak já spadnu taky. Malky, mám trošičku už menší problém, já už jako nemám moc bloků, takže si budu muset asi nabrat úplně kompletně všechno z té čestí, co? Ježíš, vem si, co chceš. Honeycomb bloky neberu, ty fakt jako ne, ty tady jako ještě reálně jako nechám, to opravdu ne, ale nějaká ta terakota, takovýhle ty kraviny, to všechno beru, ne, nějaký myalit, tu bez totálně nevím, slate, jasper, limestone, to bych mohl vzít taky, já už nemám místo, super. Jako beru úplně totálně všechno, tak doufám, že mi ty bloky vydržej a že to bude totálně v pohodě. No tak počkej, já budu... myslím si, že no. Budeme všichni rádi, pokud ti to vydrží ty bloky. Nebudu kecat. Ty budeš ráda, že to bude vypadat nějak jako barevně, ne? Už na to, už to, jo. Už ty bloky vypadají fakt jako dost divně takhle, když se na to teďko podíváš. Fakt jako kdybych to dělal normálně po těch, po patrech. Ale teď si tam dám fialovou, hezky. Ne, já jsem jí dal blbě, kurně, počkej, tak to uděláme jinak. Ten má, teď dávám nějaký ten jasper, ne, jasper, myalit. Co ty za blok? Fakt to zatím vypadá jako kdyby to byla duha, to je super, že se mi to na jednu stranu takhle docela jako daří to dělat do takovýhle varianty. No a já budu muset ještě vykopat tady ty bloky, já se vykopu a musím se nějak dostat jako nejlépe rychle nahoru, no a hlavně já to nepočítám. Raz, dva, tři, čtyři, pět, dobře, ta fialová je na pátém. Pro tvojí žábu jsem teda udělala i vodu, jasně. Takže ji vypustím tady z... zlana a budu doufat, že nevyskočí. Ne, úplně uprk. No, doufám, že ne. Budu doufat, že ne. Mám ještě nějakou fialovou terakotu, dobře. Toto už je teda šestý, to bude sedmý blok, jasně. No, teda ne, že ne, jestli to má být fakt jako 22 bloků nahoru, no, tak to bude potěž pán Bůh obří jak hovado. Hodně štěstí. Jako, já si myslím, že na 200% mi ty bloky nevyjdou, takže už na to kašlu. Já jsem to chtěl mít jako hezký, jo, souměrný, ale jak se ti tam objevil vindikátor? Zabij ti tam villagery! Za to já nemůžu! Jak jako nemůžeš? Já tam nejsem, já ti nepomůžu, že jo? To se to spavne, no. Jo, ono se to spavnilo to... samo. Ano, on to nebyl villager, ale to byl takový ten kupující. No, vindikátor. Ježiš, já nevím, kolik to zase bloků, že? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Dobře, tak ještě potřebuju dalších 11. Mám takový problém, já se budu asi muset za chvíličku za tebou portnout, anebo musím využít dět, anebo víte co, já tam nahodím, má klasický prostě plenky, kašu na to, mám jich docela jako dost, tak to využiju taky. Maky, můžu použít i dirty, nebo ne? Jo, ne. No já si právě taky říkám, že dirt asi není, jsme jsem teda na nějakým... se tu spawnuje. Jsem na nějakým 19. bloku, takže se teďko celkem vřítím, protože se nemůžu odsud dostat, takže Maky, portu se na tebe, můžu. Jo. Dobrý, jsem u Makiny, paráda, jdu si pro další bloky, to byste jí spavnul osel nebo co? Jo, ale už není v pohodě, já jsem ho zahnala. Dobře, hele, dirt ti tady teda drávám, jo, když teda nechceš, abych s nimi zdělal, tak jsem ti ho tady hezky vrátil, jo? Dirt je vzácný. Dobře. A drahý. Drahý. Ježišmarja, co to byste zase? Zase, ještě teda lítející kravina, bože. A jenom jeden. Dobrý, tak to je aspoň něco. Já si teď teda nakupu aspoň teda nějaký dřevo, protože já budu potom potřebovat ještě teda samozřejmě místo nahoře, takže... Já ti tam něco dávám, jo, jakože furt jsem tam. Jo, to jsem si sebral nějakou tu terakotu, to se neboj. No jenom ty, když zase vosel, k čemu mi je? Furt neustále, tady mám taky vosly. Počkej, nechci mi tím říct, že já jsem jedním z nich. Kdybych z tebe dostala kůži, tak by to bylo dobrý. O, zombík a zároveň mašrumka! Zabijem ho. Už máme. To nevadí. Jo, můžem zabít. Zabito. Malky, další žába! Ježišmarja. Proč tady mám takovýhle kraviny? A najednou se jsem docela rád, že tady mám takovýhle blbosti, že mám takovouhle žabičku, tyjo. Dobrý, no. Teď mám 56 bloků. Cože? Žábo, přeskoč to. Ty jenom mám Maky, já jsem přišel na takovej, ne že bůk, ale docela jako dost hustou vychytávku. Já no, měl úplně plný srdíčka a skočil jsem dolů. A ono mě to automaticky spavnulo, že jo, samozřejmě nahoře. A já jsem dopadl nahoru, takže já jsem teďka nahoře. Dobrý, co? Ano. Takže 18. blok, takže to je 19, 20, dobře, takže už jenom teda jakoby jsem jako fakt jo nahoře, takže takhle a takhle. Super, ale takže mám 22. blok, takže by to teoreticky mělo teda stačit. A teďko bych to teda měl dát teda na ty strany a nevím teda akorát samozřejmě, jak by to mělo být dlouhý. No máš tam včeličku, koukám, jak tam Makina za ní se honí. Já nevím, kam letí.
No, podle mě do hajzlu. Máš jí? Fakt? Mám včelu. Hustý. No já teď jenom doufám, že se mi teď samozřejmě nezačnou vzpomnout najednou zničili teda ty monstra, když jsem teda momentá teda nahoře, takže já si to tady teda rychlostí teda osvětlím, protože fakt jako nechci momentálně tohle riskovat, jo? To se vůbec nedělám. Prdele, já ty mám... Co je? Tam máš zase další želvu, ježišmarja makino. Uju lano. Jak se dělá lano? Nevím, jak se dělá maky momentálně teďko lano. Fakt jako nevím. No já teďko dávám teda samozřejmě teda strany, nebo strany, na stranu, jo, to teďko tady dávám, tak doufám, že teda mi vyjdou bloky, protože mám teďko blbej dojem, že mi vlastně nevyjdou bloky a budu muset zase dolů. Maky tamhle dole má najednou zjištěný takový docela divný problém, že nemůže momentálně dát lano želvě. To je drama, co? Je to celkem jo, protože ona jde furt druhým směrem. Chápeš, že kámošku máš tam tím směrem? No ale ona nechce za ní, chápeš? Ale já chci, aby šla za ní. Tak, a želva je u želvy. Želva je u želvy, jo, tak to je super. No, já to tady teda pomalu, jestli teda furt neustále teda jako plním těma blokama, trošičku už se mi to tady teda začíná rozrůstat, ještě teda mám teďko 13 bloků, bohužel za chviličku zase nic nebudu, super. Jasný, já jdu tady zkontrolovat naše villagery, protože mě zajímá, kolik jich máme. Máme. Naše spoluobyvatele. Ano, ano, přesně, máme 2 dospělí a 2 dospělí máme už. Už jo, hustý. Takže máme 4 dospělí a možná by bylo fajn. Pak příště... Rip. Vážně, Vendo. Já jsem prostě si skočil dolů. Zvětšit naší populaci. Chceš zvětšovat populaci? Jo. Populaci má každý i do prdele. Do prdele, Vendo, Vendo! Co je? Ježiš, má zase vindikátor. Takže teďka s těma malýma potvorama ještě. No, Ježíš Maria, vypadni. Jeden. Super, Torčka, díky. Kde seš? Makina zabít, jo, to je zajímavý. Au! V nich tady víc, sakra, myslím, že už jeden umřel. Jeden mrtvej. Ne, většinou. Ještě tu jeden, ještě tu někde byl, nevím, kde je teďko, ale tady je. Kousek. Ha, pojď sem. Zmetku. Ještě. No. Skvělý. Vidíš, umím, ne? Aspoň někdy. Další včelička. Mami. Ale já si vezmu úplně kompletně všechno dřevo, já už nevím, jakou knihu mám prostě, kde tu mám brát ty věci na to, jo? Jo. Máme 2 včeličky. Super. Ale problém je to, že nemáme ani jednu ptičku, tím pádem jdu se podívat, tady je boumíl. No, zkus to. Ptičky! Super. Tak. Jo, holky, ono je blbý, že vy jste zrovna na místě, kde není hlína. Tak i na prd. Nicméně já jdu zase skákat, schválně jdu zkusit zase můj ochcávací systém, schválně. Já je trošku přesunu asi. Doletina. Dobrý, půl srdíčka mám, dobrý. Přežil jsem. Si říkám, kam je přemístím, jako vůbec nevím, třeba sem. Ne! Čelopat sem. Já jí pustila. Čelopat sem, ježišmarja. Máš, jestli ti chcípne, tak je to tvoje chyba, jo? Ne, klidu. No máš štěstí. Už je mám u sebe, to je resta milý. Udělej si nějaký malý včelí úl pro ně. No to bych musela nějaký získat. No to je na prd, co? No to je jako na prd. Jedinej včelí úl si rozflákala, no hrozně. Ale ten nešel vzít, kámo. Jo. Teď to tady mám zarostlý. No tak to je pěkně na prd. Já mám včelí úl, co s tím mám dělat? Máš včelí úl, ty jsi jak země srandu, ne? Jak to mám přemístit? Já ti nepomůžu, vím, jako já fakt nevím, no. Teda nevím, zda by to šlo. No, povídej. Prostě to nejde, protože tady ty bloky nejdou zničit okolo. No, tak ryb asi. Nebo ze spoda. Dát tam piston, nebo co? Jo, to mě napadlo. No, to se by... Se slimem, aby to jako vyjelo. Já nevím, no. Hraj si, Maki, nechám tě si tady na tom o tom vyhrát, já tady furt stavím dál a dál. Maki, na teďku tamhle zkouší nějaký postup, OK, vyjel ti to nahoru, no. Vyjel mi to nahoru, to je dobrá. A teď je to budu posouvat k těm včelám. Aha. Já jsem myslel, že si to necháš právě jakože to, že aby ti to vyskočilo nějak, ne? To se dá přece udělat tím, že tam dáš blok. Na to. No to jo, ale to mě v tu chvíli nenapadlo. Kámo, vymyslela jsem aspoň něco.
Bože. Dobrý, no tak já teda teďko se tady fakt pokouším dělat ještě nějaký jako teda no provizorní teda mob trapky, no nevím, jak se mi to teda jako podaří. Tak či tak, takhle jak to teďko vidím, tak bych teda chtěl dát vodu, která by tekla teda směrem tady k tomuhle tomu, jo. A furt neustále by to teda tam schazovalo ty moby, jo, tak doufám, že se to tady nějak bude potom spavnovat, protože jestli ne, tak jsem pěkně v hajzlu. Maky, já nevím, mobky se taky spavnou ve vodě, nebo ne? Nejsem si jistá. Já taky teď ne, no. Ok, lidi, mám teda dostaveno, mám to tady takhle kompletně celý uzavřený, já jsem to trošičku jenom tady prostě proskypoval, protože to bylo na půl hodiny, takže nechtěl jsem to takhle tady dělat. Nicméně, vidíte tady sami, že to je vevnitř úplně kompletně dožádaný, měly by tam být teda, měla by tam být voda, ano, to tam je, a jsou to jako trapdory, takže mělo by to být úplně v pohodě, takže já to rovnou zavřu. Teď jen musím tajně doufat, že se mi tady začnou instantně spavnovat nějaký teda monstra, takže prosím, to dopadne dobře, aha, super, že jsem umřel. No nevadí. No, já fakt opravdu v to doufám, že sám tam dole začnou, prostě začnou tam nám padat monstra, bude to úplně totálně v cajku. Já tady akorát, hele, creeper, Maky fakt, že už je dole. Jaj, tak dávej si hlavně bacham. No, na creepera vlastně jo, no. Všichni má, Vojta, jsou dva Maky. To si jak jsi měl legraci, ne? Hele, co jeden. Jsi hele, a Voj jsou na hit, tak je to dobrý. No má, na fera se mi to podařilo udělat doma v pohodě mob trapku. No tak paráda, no tak jsem. Wow, ty krása vás tady je. No ale dobrý je, že teda oni jsou opravdu na jeden hit, takže ty tady opravdu můžeš jenom prostě stát a do nich flákat, možná jenom samotnou rukou. Ne, na dva hity seš rukou, dobře, no tak to je docela taky dobrý. Hele, myslím si, že se mi to celkem podařilo, ne? Co je? Nic, máme dalšího villagera. Nemám Ježiš, kapacitu vesnice. No, ze příště budu muset zase znovu rozšířit, jak se tak vypadá a nejvíc mě dostává ta želva, to je nejvíc funny. Medvěd no. Se bohužel do lidičky nevejde. Nevadí, no nicméně Makina tady během toho, co tady teda já jsem to dělal, tak Makina to tady docela jako dost jako zničila. A Maky, co teda máme všechno novýho? Máme nový... Včeličky. Čeličky, dostala jsem to sem, teda bylo to akce housenka, nebudu kecat, máme teda jednu žábu, to nic, máme novýho papouška, takže můžeme rozmnožovat papouška. Proč máme sakra v... Jo, on nám skočil, mě tady, jako jsem tam nějaký králík, mi tady poskakuje, no, se nám já si myslím, že to je ten důvod, proč se ti tam nedal ten medvěd, víš? Ne. No, nikdy nevíš. Cože? Chudák. A nespočet zvířat je mrtvých, ale co nemám hlavně, jo, máme tady čičinku, dokonce tím pádem dvě čiči. Jedna bílá a byla tady ještě taková jedna mourovatá. Okej. Okay. A tam je ten ocelot. Ty krása. Ale tady čiči. Ty ježišmarja, my jste obojí úplně totálně všude. Počkej, máme tady už tři nebo čtyři kočky. Jo, nicméně nechci sebrat med. Jak se to dělá? Pravou mluvá, jo, prava? Ne, jak já to mám vědět? Já taky nevím. To se já myslím, že na to potřebujeme nějakou věc. Ale nemám místo na villagery, takže budeme muset rozšířovat naší armu, naší populaci. Že momentálně mám 7 villagerů a jenom 6 posterí a něco bouklo. Ne! Jo, už creeper, to vidím. Mi to zničil zmetek jeden! Bože můj, no dobře, aspoň jsem se tady mohl položit zase znovu tohleto. Ale nechci říkat, spavnul se mi ten nějaký teďko Guardian VT... Dokonce i Vička, když má těch mobů, je tam nějak extrémně moc. Dobře, proč mi Maky vypadly z nich ty nůžky? Jo, tak to nevím. A mně vypadlo něco, myslím, že tady, v této čestce. Jo, koukni se do této čestky a dole tam jo, máš... Jo, vidím to. To mi vypadlo z Vičky, když jsem jí zabila. Zajímavý. No, jo. Dobrý, já myslím, že... Co? No, to je vše. Já myslím, že dnešní díl byl docela jako naplněn, úplně totálně, co nejvíc, co to jde. Nebojte se, příští díl to snad bude teda co nejdřív, pokud na to samozřejmě nezapomenem, cože o ničem jsem nemluvil. Ježišmarja, trader, co chceš, villagere? Co nám nabízíš? Ježiš, takový kraviny nám nabízíš, no takže se od tebe nekoupím vůbec nic a ještě že zabiju. Čau, kámo. Zabo! Maky? Lama na mě útočí. Vážně si takhle tady sedli? Pojďem zabít tu lamu. Zapí. Ježi! Dneska se fakt dělou fakt jako hrozně velký bizarnosti. No nic, doufám, že závěr líbil, pokud jeho like a uvidíme se příště, tak čus! Čus!